Nazvali jsme to Generace 50+. Plus tam je napsáno, protože to je pozitivní věc, nechceme dál rozdělovat už věkově tuto hranici, ale také jsme to nazvali generací proto, že lidi těžko vnímají název senior. Jak venku, tak v církvi se toho slova obávají a říkají, až nám bude 70, 80, tak potom teprve mezi vás přijdem. A my jsme chtěli, aby to také bylo nejenom pro tu duchovní část, ale také i tělesnou. Takže od samého začátku jezdili jsme do lázní, aby se naplnila i ta tělesná stránka. No tak jaká je filozofie? Ta filozofie je známá, že ta generace starší je odepisovaná. Ale na druhou stranu pozitivní je v tom, že my jsme si prošli všemi údobími věku, to znamená, ty naše zkušenosti můžeme předat druhým, těm mladším, aby věděli, jak se vyvarovat. A všechny generace jsou na tom v podstatě stejné. Já bych jeden výrok od sestry Whiteové z knihy Výchova připomněl. Disciplínu nepotřebujeme jen doma a ve škole, ale bude nás provázet celý náš život. Na tomto světě prožíváme jako důsledek hříchu problémy, těžkosti a utrpení, tedy v každém věku. Chceme-li něco předat dětem a mládeži a usnadnit jim život, naučme je statečně nést tyto těžkosti a břemena. A to, co my děláme, to je boží terapie, dělat něco pro druhé. A já bych řekl právě, jak to je důležité, možná jednu zkušenost, která se neustále opakuje. Také v minulém roce v tom běhu přijela jedna sestra, která s námi byla poprvé, ale ve sboru se cítila strašně osamocená a už se rozhodla, že už tam nepůjde. Nevnímala tam nějak svoji důležitost a nakonec se divila, že vůbec měla takové myšlenky a odjížděla jako ta, která už nebude mít prázdnou židli, ale která chtěla pomáhat druhým. A to si myslím, že je to, co právě pomáhá to společenství a ta činnost pro druhé. Já jsem rád za pomoc přes ASI, protože na ty 4 akce, které máme během roku, se zúčastňuje na 550 lidí a z toho je 15-20% na každé akci přátel, kteří se tam cítí dobře a nebojí se tam přijet nebo si někoho přivízt. My jsme na těchto 4 setkání těm účastníkům rozdali přes 700 knih a 4,5 tisíce CDček, třeba knihy ten, který přichází. A to, co je dobré, že ty lidi, když ty knihy znají nebo si je přečtou, tak oni potom, když prochází tím městem nebo jsou někde v lázních, tak těm svým přátelům mají co nabídnout. Ta další věc, která nám hodně pomohla, je setkání na Smíchově, první týden v říjnu, k Mezinárodnímu dni seniorů, že se můžeme setkávat a to téma, které máme, je Starší spojují. Prokazujte úctu a respekt svým rodičům, abyste dlouho a šťastně žili v zemi, kterou vám jako váš Hospodin a Bůh dává. To je boží projekt pro lidi. Ta starší generace stále disponuje úžasným potenciálem, jde jenom o to využít podmínky, které máme. Jak ve sboru, tak mimo sbor.